Zdravím všechny mé diváky a ti, co sledují moje videa pravidelně, tak si asi všimli, že relativně často opravuju spínané zdroje a taky si asi všimli, že se u těch oprav neobejdu bez tohoto zařízení, což je takto žárovka, která je v sérii s výstupem a tím pádem můžu testovat spínaný zdroj a v případě, že vevnitř zkrat, tak se žárovka rozsvítí a neshodím jističe a nic dalšího neodpálím. To stejné se stane při zkratu na kostru, protože žárovka omezí proud fáze a tím pádem proud je dostatečný na to, aby zareagoval proudový chránič. A zároveň není dostatečný na to, aby něco zničil. Kromě tohoto testování spínaných zdrojů, můžete zařízení testovat taky různé spínače, případně relové kontakty, anebo triakové regulátory, a to tak, že sem připojíte regulátor a následně se můžete dívat na žárovku, jestli reaguje standardně, anebo jestli je zde nějaký problém. Takže v tomto videu si ukážeme, jak to udělat bezpečněji. Jak můžete vidět podle téhle vidlice, tak zařízení pracuje s síťovým napětím, a proto bych vám chtěl říct, že kdo neví, co dělá, tak ať to radši nedělá. A kdo ví, co dělá, tak tomu to velmi pomůže. Můj plán je takový, že celé zařízení zabuduju do elektroinstalační krabičky. Tady bude takto výstupní zásuvka. Tady pak někde bude žárovka. A dále tady pak dám paralelně žárovku další zásuvku, která mě umožní tam případně zapojit nějaký triakový regulátor. A nebo tuto desku žárovkama v případě, že budu potřebovat otestovat zařízení, které odebírá větší proud. Tady pak někde vzadu bude průchodka, kterou tam bude kabel ze zásuvky. A vidlice bude průchozí, to znamená, že tady mám vidlici a tady mám zásuvku. A tím pádem mě vidlice nebude zabírat zásuvku samostatnou. Dále pak tady bude podsvícený vypínač. Tak vidlici mám teďka zapojeno, můžete zde vidět, že zeleno-žlutý drát jsem nechal výrazně delší. A to proto, že když by se to náhodou vytrhlo, což se nestane, tak aby se utrhl až jako poslední, to znamená, aby zařízení bylo uzemněné až do poslední chvíle.
Tak v tuto chvíli je zařízení hotové. Já teďka naposledy použiju tady to předchozí zařízení, aby si zjistil, jestli tady nemám zkrata, jestli to funguje. A poté už budu vždycky používat jen toto. Tak dáme si zařízení zapojit. Tak zapneme. Spínač se rozsvítil. A můžeme zásuvce změřit napětí. Tak a napětí je zde 231 V, což je v pořádku. Teďka ještě zkusíme, že mezi pravou zdířkou a kolíkem nic není. Tak, v pořádku, mezi pravou a kolíkem nic není. A mezi levou a kolíkem by mělo být těch 230 V. Takže to je v pořádku. Ještě vyzkoušíme tento kolík. Tak je v pořádku. Tady teďka by žádné napětí být nemělo. Na žárovce je nulový úbytek napětí. Tady by jaké napětí být nemělo. Tak není. Teď si vezmu kabel se dvěma banánky a testovací jásuvku zkratuju. Tak a vidíme, že zařízení funguje. Teďka obě žárovky jsou v podstatě v sérii a dohromady omezují proud, který je na tomto zkratu. Takže můžeme jít na ostrý test. Tady toto odpojím z zásuvky a zapojím do zásuvky už rovnou celé zařízení. Tak zařízení je v zásuvce a opět vyzkoušíme. Jak jsem říkal, tak toto zařízení můžu taky použít na test různých regulátorů. Takže tady mám takto svůj starý trijakový regulátor. A já si je teďka zapojím a budu regulovat žárovku. Takže tady jak to zapojíme, zapneme a budeme zvyšovat výkon. A vidíme, že regulátor funguje. Jinak možná se některým z vás nebude líbit, že jsem krabičku použil takto vzhůru nohama. Nicméně pokud mě sledujete, tak víte, že mám rád, když dvě poloviny krabičky nejsou spojené drátama. A dá se to tady očroubovat a ta polovina pohodlně odklopit, protože průchodka a obě zásuvky a všechno jsou v té jedné polovině. Tak jo, to by bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Opravdu ta minulá žárovka už mě několikrát zachránila. Takže opravdu doporučuji něco takového vyrobit a nebo používat, když si nejste jistí, a nebo když něco opravujete. A na závěr bych vám ještě řekl takový kratší příběh. Byl jednou jeden Kuba a tomu bylo asi 10 let a toho napadl tady tento systém, to znamená, že by se vidlice takto zapojovali do sebe a každá měla na druhým konci jásuvku. No a potom si tento 10letý Kuba asi a 2 roky, to už mu bylo 12 let, kupoval čokoládu v automatu a zjistil, že ten pouteč nahoře je zapojený přesně skrz tuhle vidlici, proč tam byla jenom jedna zásuvka a bylo potřeba, aby svítil pouteč a zároveň automat fungoval. A malý Kuba z toho byl docela smutný, že teda už to někdo vymyslel před ním. Nicméně v současné době je teda vidět, že tento nápad byl perspektivní, protože se někomu vyplatí to komerčně vyrábět.